přátelé, dneska je 9. ledna a je kolem 11. hodiny, venku je 5 stupňů a průběžně prší. Dneska mi dovezli substrát, abych mohl započít sezónu 2020. Jsme se to snažili dostat co nejvíc před bránu, ale jak si to nešlo, protože kamion dál už nezajede a po té trávě to rozhodně, jak vidíte, dál taky nešlo. No, ale i tak je to dobrý. Teďka si vezmu kolečko, hodím to co nejdřív pod střechu, ať to zbytečně nestojí venku, ve vlhku, případně v dešti. Skládat, takže už je to pod střechou. Je to 20 pytlů po 50 litrech. No a zbývá mi připravit oranžerii na sezonu 2020. Zatím je tady docela nepořádek, ale to se všechno srovná. To je takový to, když spěcháte, furt nemáte čas a pak vlastně si naděláte bordel, který vám zabere ještě větší čas, abyste ho uklidili. Ale to se nějak zvládne. Tak se pustíme do úklidu nepořádku. Si myslím, že to by mělo být bez problému. Tak do hodinky všechno uklizený. Pak mi zbývá ještě tady ostříhat vinou révu. Ku podivu, jak tuhle tu zimu skoro vůbec tady nemrzlo, tak ani neopadala, protože velkou část zimy jsem tady jako nějak netopil, ani jsem tu oranžerii neměl v provozu, takže tak. Tak ji teďka ostříhám a pak se vrhnu na montování pěstebního stolu. Zdravíčko lidi, nakonec jsem teda vyklízení točil jenom chvíli, pak jsem to vypnul, protože zbytečně by se mi vybila baterka na kameře, ale a už bychom si nestihli natočit montování a unboxing tady tohohle pěstebního stolu, na který se teďka vrhneme. Jinak můžete vidět, oranžerie už je uklizená. Jo. Víno je ostříhaný, hotový. Není co bych víc k tomu dodal. Je to tady uklizený. Sezóna 2020 může začít.
stůl. Nevím, jak dopadlo to video, který byl točen na druhou kameru, to vám teďka neřeknu. To zjistím až podle toho, až to budu stříhat, tak uvidím i co se vlastně všechno stihlo nahrát a co ne, protože mě se tady vybila baterka. Ano, vidět tady sice 10 stupňů, tak ta baterka teda moc nevydrží a budu si sebou muset nosit rezervní, když takhle něco natáčím, což se moc omlouvám, ale příště už na tom zapracuju. No každopádně takhle to vypadá po sestavění. Má to teda úložní prostor, dolní vanu, má to horní vanu a je to vlastně taková pracovní deska na přípravu sazenic, případně to můžete mít napuštěný nějakou vodou a můžete v tom mít daný i sazenice, jo? Takže a pak to můžete takhle vypustit, tady je normálně odtok, jo? Takže úplně bez problému. Tady na to můžete případně dát nějakou hadici a jo, ještě to nikam vypustit. To záleží už na vás. Já to hlavně budu jako používat jako přípravní desku na přípravu sazenic, ale nevylučuju, že bych se jednou rozhodl to použít i tím druhým způsobem. Každopádně to je pro dnešek ode mě všechno. Mějte se hezky. Doufám, že se vám video aspoň z poloviny líbilo. Ale určitě na tom budu pracovat a pokoušet se tu kvalitu zlepšovat a hlavně zatím s tou technikou jakoby pracuju nově a teprve se učím, takže musím na hodně věcech zapracovat, ale snad to dotáhneme zase na nějaký vyšší level. Já moc děkuju za vaši pozornost, mějte se hezky, přeji krásný den a užívejte života.